Dobrý den. I když se může zdát z toho klidu, který je tady všude kolem mě, že vám toto video natáčím od někud z Vysočiny. Ale není tomu tak. Ne. Já právě stojím na hranici hlavního města Prahy, a to konkrétně v újezdě u Průhonic. A stojím na pozemku u nemovitosti, která je momentálně na prodej. Pozemek má včetně zastavěných ploch rozlohu 1459 m čtverečních. Je napojen na veškeré inženýrské sítě, a podle územního plánu hlavního města Prahy je celý stavební. Na pozemku stojí dům o vnitřní dispozici 3+1 a hospodářská stavení, jako jsou chlévy, stodola, dílna či garáž. Jestli vás tato nemovitost zaujala, navštivte moje internetové stránky a nebo mi rovnou zavolejte. Rád vás tady osobně provedu. Mějte se krásně a budu se na vás těšit.